Dobré ráno, přátelé ze Šumavy. Začíná nám svítat. Je někde kolem minus 7 stupňů. Trošku to tady všechno hezky zamrzlo, ale zase bude slunečný den, takže bude tát. Nicméně voda je voda, takže musíme do vody. Takže slíbil jsem vám, že hned jak přijedu, že to zase zkusím. Tak jdem na to. Snad se podaří tam nějak zapíchnout ten stativ, protože ono v podstatě není kde. Ale to se nedá nic dělat, nějak si poradíme. No, bylo to dneska dobrý. Už má ta voda grády. Ale bylo to moc fajn. Člověka to hned rozproudí. A je to úplně super. Probere se rychle. Akorát se tam nesmí zapomenout. Jinak pak už by to asi nebylo úplně dobrý. Takže hezký den, zítra zase u svítání se uvidíme. Tak, přátelé, usmívejte se, úsměv je vždycky nejlepší. Čau.